Dobrý den, dnes bychom si ukázali, jak využít onlineový portál Quizzes na domácí přípravu žáků, na online testování v synchronních hodinách a spoustu dalšího využití. Výhodu tenhle systém má v tom, že lze ho využívat i bez registrace žáků, kdy budeme žákům pouze posílat odkazy na daná cvičení a nemusíme tedy hlavně u těch mladších žáků vyžadovat žádnou registraci a žádné přihlašování. Jako první učitel potřebuje vytvořit si svůj učitelský účet, takže nejjednodušeji vytvoříme po zadání adresy quizzes.com na úvodní stránce tlačítko Get Started, kde si vytvoříme svůj účet. Jakmile už ho budeme jednou mít hotový, stačí už se potom přihlašovat tady přes odkaz Login, případně tady vpravo nahoře přes odkaz Login. Takže jdeme na tlačítko Get Started, registrace učitele. Buď to můžu využít registraci pomocí svého Google účtu, kde si to vlastně veškeré registrační údaje převezme samo z účtu, případně zadám svoji e-mailovou adresu. Souhlasím s podmínkami a tlačítkem Next založím účet. Vyberu pak dále, že se jedná o školní účet a samozřejmě, že já si vytvářím učitelský účet, takže kliknu na učitel. Dodám doplňující údaje, to znamená oslovení, křestní jméno, příjmení a vyberu si nějaké heslo a dám pokračovat. Po přihlášení mě to přesměruje na úvodní stránku. Čas od času se mi tady objeví možnost upgradeovat ten svůj učitelský účet na profi verzi nebo super verzi. Samozřejmě jedná se o placenou záležitost, ale zatím není problém tady tu možnost odmítat a pracovat v té základní verzi zdarma. Jako první budete potřebovat najít nějaké materiály. K tomu slouží tady nahoře vyhledávací okno, kde si zadáte nějaké klíčové slovo podle toho, co hledáte. Je tady obrovská databáze různých materiálů do různých předmětů, nejedná se pouze o cizí jazyky, ale i o předměty typu zeměpis, matematika a tak dále, takže každý si tady může najít to své. Chce to jenom trošku hledání, případně pak je možnost si zde vytvořit i další vlastní materiály, ale k tomu se dostaneme později. Takže nyní zkusíme najít nějaký materiál třeba k tématu rodina v angličtině a jakmile mám najít to, vyjede mi to tady databázi uložených materiálů od jiných kolegů. Když si najedu myší na ten materiál, tak se mi tady vpravo ukáže náhledově ten kvíz, jak vypadá z pohledu žáků, to znamená, jsou tady nějaké otázky a ti žáci vybírají z možných odpovědí. Pokud se mi nelíbí první, můžu si najet na druhý, podívám se, nelíbí se mi druhý, jdu dál a tímhle způsobem si vyberu teda materiál, který se mi líbí. Můžu rovnou zadat žákům ten materiál, že si ho zahrajeme, ale pokud se vám opravdu líbí a máte vizi, že ho využijete i nadále, nejjednodušší způsob je uložit si ho do svých materiálů, takže kliknu na tlačítko Save. Můžu si ho uložit do nějaké své složky, případně si tady vytvořím novou složku, takže já si tady dám třeba složku IO5 jako angličtina pro pátý ročník a rovnou se mi tam přiřadí ten můj materiál, případně bych ho zaškrtnul, pokud už bych tam tu složku měl a potvrdím tlačítkem přidat. Kde potom budu hledat tyhle ty svoje uložené materiály? Bude nás zajímat tady ten levý sloupec, teďka jsme se pohybovali v té záložce Explore, to znamená hledali jsme materiály. Hnedka ta druhá záložka pod tím je moje knihovna My Library. A když se podíváte, tady vpravo mi vyjedou ty všechny složky, které už tam mám já uložené. A mezi jinými i ta moje angličtina pro páťáky. Když si na ní kliknu, vidíte, že tady mám ten svůj materiál uložený. Samozřejmě, jelikož jsem si ho uložil do svého profilu, můžu si ho kdykoliv otevřít a případně přes tlačítko Edit
si můžu ještě jednotlivé otázky upravit, odmazat, případně doplnit. Vždycky stačí přes tlačítko Edit vlézt do té otázky a můžu si ji uspůsobit tak, jak potřebuju. Můžu si tam dát jiná slova a samozřejmě vždycky u každé otázky nesmím zeleným tlačítkem zapomenout u té výběrové, jaká je správná odpověď a stačí uložit. Tímhle způsobem si projedu ty otázky, můžu celou otázku případně smazat, pokud se mi tam nehodí. A jakmile mám ten materiál uspůsobený tak, jak potřebuji, můžu tlačítkem Done uložit a mám svůj materiál upravený, uložený. Takto připravený materiál si otevřu přes svou knihovnu a mám dvě možnosti, jak s tím materiálem mohu pracovat. Pokud mám přímo hodinu se žáky naživo, můžu jim ten kvíz rovnou poslat pomocí odkazu. Můžete to využít v podstatě i jako výsledný test na známky, pokud potřebujete, nebo jim ho dáte prostě jenom tak na procvičení v té dané hodině opravdu naživo. Takže kliknu na živý kvíz a mám dvě možnosti. Buď to těm studentům pošlu odkazem a oni si pojedou každý svým tempem ten daný kvíz, každý podle svého tempa si budou otvírat ty otázky a vyplňovat. Druhá možnost je, že ten učitel jim každou otázku pustí sám a ve stejný moment se každému žákovi objeví stejná otázka. Ta druhá možnost si myslím, že má význam v tom momentě, kdy chcete s těmi žáky projít nějaký kvíz a rovnou u každé otázky si odůvodnit, proč to tak je a vysvětlit si to. Pokud chcete, aby si to žáci opravdu jenom samostatně procvičili, je ideální ta první varianta. Takže my zkusíme tu první. A jsou tady tři možnosti. Buď to můžu hrát klasicky, to znamená každý žák hraje za sebe. Druhá možnost je, že si to zahrajou týmově, to znamená budou hrát týmy proti sobě, to ten počítač rozdělí všechny žáky do týmu. A třetí možnost je test, ale tady ta možnost vyžaduje přihlášení žáků. Takže tahle ta třetí možnost bez přihlášení žáků vám nepůjde spustit. Takže já ukážu tu variantu první, to znamená klasicky každý si pojede podle svého tempa. Je tady spousta nastavení, jak ten kvíz bude probíhat. V podstatě v začátcích si toho vůbec nemusíte všímat a rovnou můžete dole na tlačítko Continue a kvíz se vám spustil. Je v podstatě v pohotovostním režimu a vás teďka zajímá tady ten odkaz. Je tady sice odkaz velice jednoduchý, ale když na něj najedu a kliknu si na něj pravým tlačítkem a vyberu kopírovat adresu odkazu, to znamená já si skopíruju ten odkaz, který je pod tím skovaný, tak ti žáci nemusí zadávat adresu a pak ten kód, ale vy jim do chatu, třeba v Teamsech nebo v Meetu v Google, můžete rovnou do chatu poslat tady ten odkaz a jim se to rovnou otevře a už nemusí žádné údaje kromě svého jména zadávat. Já vám to ukážu tady ve vedlejším prohlížeči. Ten žák si otevře odkaz, já to tady vyřeším tím, že ho tam prostě vložím. A rovnou to žáka pomocí toho odkazu přesměruje na přihlášení k tomu mému kvízu, kde ten žák pouze zadá svoje jméno a klikne na start. Já se vrátím do učitelského pohledu a vidíte, že už jsem se tady objevil jako žák. Tak, zkontroluji si tady samozřejmě ten počet, jestli mám přihlášené všechny žáky. A jakmile mám zkontrolováno, že jsou všichni žáci přihlášení, můžu spustit hru. Oni mi tady budou naskakovat ta jména, takže si je můžu opravdu zkontrolovat, že tam mám všechny. Já je vždycky prosím, aby tam dali celé jméno, aby z toho bylo zřejmé, kdo se mi tam přihlásil, protože ty přezdívky občas můžou být nepřehledné. Samozřejmě pokud to dítě se vám přihlásí nějakým nesmyslným jménem, není nic jednoduššího, než na to jméno najet a jakmile na ně najdete, umožní vám to tady click to remove participant, to znamená, můžete ho odstranit z té hry a on se bude muset přihlásit znova. Takže já spouštím hru pro Romana.
Vidíte, že už mi to tady startuje tak jako žákovi. Tak a můžu začít vyplňovat jednotlivé odpovědi. Takže vždycky otázka, who is this? Podívám se a vyberu odpověď. Tak, tady vždycky nějaké pozbuzující obrázky. A čím rychleji odpovídám, tím více bodů získávám. Další otázka, kliknu, pokud mám chybně, tak mě to upozorní, jak to má být správně. A tímhle způsobem si můžu projít celý test. Tak, já to nebudu teďka projíždět celé, jenom to ukončím. A já jako učitel po konci testu můžu ten test ukončit. Tady mi nabíhá vlastně skóre těch jednotlivých žáků, mám okamžitý přehled, jak to doplní, jakým způsobem odpovídá. Případně se můžu podívat i, jak jim šly otázky, v kterých měli problémy. Tady vidím, že odpověděl správně a tady někde bude ta chybná odpověď. Ono jim to samozřejmě přehazuje ty otázky, takže oni nemají šanci ani nějakým způsobem si posílat odpovědi, protože každý má jiné pořadí. Takže bych tady okamžitě viděl, v jakých otázkách kdo jak chyboval. Jakmile mám hotovo, můžu test ukončit. A kdykoliv se k těm výsledkům vrátit, najde vám tady pořadí prvních třech a můžete rovnou jim říct, kdo byl první, kdo byl druhý. A potom si můžete i zkontrolovat, jakým způsobem dopadly. Samozřejmě nemusíte kontrolovat ty výsledky hnedka. Jak jsem říkal, tady v tom levém menu máte Explore, to znamená hledá materiály, My Library, tam si procházím svoje uložené nebo svoje vytvořené materiály a zadávám je. A pak je tam hnedka další tlačítko Reports, kde jsou všechny výsledky a tady se mi řadí vlastně výsledky všech mých testů, které jsem prošel a zůstávají tady trvale uložené. Takže já se můžu zase podívat do toho testu Rodina. Měl bych tady za normálních okolností samozřejmě žáků víc a buď to se můžu podívat na jednotlivé žáky, jak odpovídali, kde měli chybně, kde měli správně, anebo se můžu podívat za celou třídu na jednotlivé otázky a tady bych měl souhrn, v kterých otázkách jim to šlo a v kterých ne, takže pro mě jako pro učitele určitě zpětná vazba za třídu je taky smysluplná a přehledná. Takže tímhle způsobem vlastně zadáte testík, případně jenom procvičovací testík a máte vy jako učitel zpětnou vazbu a děcka mají procvičování k dispozici bez jakéhokoliv přihlášení. Zrovna tak mohu toto cvičení zadat jako domácí úkol. Předtím jsme si ukázali, jak to zadat přímo hodně naživo, to znamená v synchronní výuce, na procvičení, případně jako test na známky. Teďka se budeme věnovat té asynchronní variantě, to znamená zadávání jako domácí úkol. Kliknu tedy na zadání domácího úkolu. Nejprve vyberu datum, dokdy chci, aby měli ten test přístupný, takže dáme třeba do středy do 8 hodin do večera. A v podstatě zase nic jiného nastavovat nemusím. A jenom dole potvrdím continue a zadání úkolu je vytvořeno. Teďka mám několik možností, jak to nazdílet s těmi žáky. První možností je, pokud používáte Google Classroom, kliknutím zadáte přímo do jejich třídy, vyberete účet a můžete tímto způsobem zadat ten domácí úkol, případně pomocí odkazu. Můžete přes různé platformy, určitě využití ve velkém bude pomocí Microsoft Teams, kde zase zadáte a vyberete tým, do kterého to chcete vložit. Případně skopírujete jednoduše ten odkaz a přes jakoukoliv platformu jim tento odkaz na procvičení pošlete. Já to tady nasimuluji na nové kartě, vložím tam ten odkaz, otevřu. A žákům se zase rovnou otevře ten náš kvíz. Oni zadají pouze své jméno, pokud už ten kvíz v tomto systému dělají
opakovaně nějaký, tak se to jméno většinou předvyplňuje samo, jako u mě v tomto případě. Zadají start a můžou rovnou to cvičení si spustit sami, nemusí čekat na učitele, takže spustí test nebo spustí kvíz a můžou si ho projít každý vlastním tempem a zase vyplní si každý dle svého tempa, dle své potřeby. Tak vy potom zase samozřejmě uvidíte výsledky v záložce Reports, kde se můžete podívat, ještě mi to tady běží, takže jak kolik účastníků si spustilo ten test, jak dopadly a zase si rozklíčovat jednotlivá cvičení, případně jednotlivé žáky, jak dopadly a můžete i oznámkovat, pokud budete chtít. Další možnost, jak získat materiál, je to, že si vytvoříme vlastní materiál přesně podle vlastních představ a podle toho, co potřebujeme. K tomu slouží vlevo tlačítko Create. Když na něj klikneme, můžeme buď to vytvářet kvíz, a nebo celé hodiny, to znamená, budu mezi to vkládat i nějaké výkladové stránky, výkladové slajdy a tak dále. My v začátku se budeme věnovat pouze tohle tvorbě kvízů, která bude v tuto chvíli dostačující. V první řadě si nastavím název toho kvízu, takže já zase si udělám kvíz Rodina 2, ať to máme pěkně odlišené. Vyberu, že se jedná o angličtinu, případně tady můžu zadat různé předměty, aby to pak v tom vyhledávání fungovalo i pro ostatní kolegy správně. Takže to tam zadáte. Dáte tlačítko Next a už jdeme tvořit ten kvíz. Můžete tomu kvízu dát nějaký úvodní obrázek tematický, kde nahrajete z počítače, případně pomocí odkazu, ale není to úplně nutné. Důležitější je vybrat správné pořadí těch otázek nebo správnou formu těch otázek. Většinou budete vybírat z těch prvních třech. První multiple choice je, zadáte otázku, zadáte žákům možnosti odpovědí, z nichž jedna bude správná a oni musí odkliknout. Checkbox je na ten typ otázek, kde je možných více odpovědí, a fill in blank je slovní odpověď, většinou třeba na slovíčka, kde dávají jednoslovnou odpověď, aby to nebylo nic dlouhého, protože samozřejmě ten systém vyhodnocuje potom tu správnost na základě toho, že to je napsáno úplně přesně, jak vy jste zamýšleli. My se teda věnujeme teďka klasickému kvízu v tom začátku, to znamená, budou vybírat z více možností, takže vybírám výběr z více možností. Můžu dát nějakou otázku, dali jsme jméno rodina, takže já můžu říct třeba, jak se řekne bratr. Tak a dám možnosti. Sister, son, brother a mám. Samozřejmě nemusím využít všechny možnosti, naopak můžu si tady zase přidat ještě další otázku, pátou variantu třeba. Tak, father. A tady vpravo se mi vlastně zobrazuje, jak to bude vypadat u těch dětí na mobilu, na mobilním zařízení ten test případně, takže máte tam rovnou jakoby i náhled toho, jak to uvidí oni. A nesmíte samozřejmě zapomenout vybrat správnou odpověď, to znamená to, aby ten počítač poznal, co má uznávat jako správnou odpověď. Kdybyste to uložili a zapomněli na to, tak vás to upozorní, že jste na tohle to zapomněli, takže nemusíte se bát, že by vám to tam pak chybělo. Ještě jsem tam zapomněl jednu variantu, nebo jednu důležitou věc. Kolik času budou mít na každou otázku? Tady máte v základu 30 vteřin. Většinou nechávám tady tu variantu, je to taková optimální lhůta na to, aby ten žák odpověděl. Samozřejmě pokud vybírá jenom ze slovíček, tak můžu výrazně zkrátit třeba na 10 vteřin a dát jim ten odpovídající čas, který uznám za vhodný. Přidám další otázku. Jak se řekne sestra,
a zase dám volitelné odpovědi. Samozřejmě jedno, v jakém pořadí vy tady ty otázky nebo respektive ty možnosti dáte, protože ten systém jim to bude stejně míchat náhodně, takže není důležité to pořadí, jaké vy tady dáte, protože těm žákům se to bude zobrazovat jinak. Zase, nebo můžu teďka zkusit dát uložit, ale vidíte, že mě to upozornilo, že jsem nevybral správnou odpověď, takže potvrzuji správnou odpověď a ukládám. A takhle si naskládám komplet celý kvíz. Kolik otázek v podstatě budu chtít a na konci tlačítkem Done dokončím ten daný kvíz. Vyberu, pro jaký věkový stupeň ten kvíz je a kdo může vidět ten můj kvíz. Nechávám všechny kvízy viditelné pro všechny. Opravdu si myslím, že je důležité, když něco vytvoříte, abyste se o to podělili s ostatními, protože tak jako v začátku vyčerpáte od kolegů, který něco vytvářeli, tak i v budoucnu oni další začínající můžou čerpat od vás. Takže nechám viditelné pro všechny a ukládám svůj kvíz. Tak vidíte, že už tady mám ten můj kvíz Family 2. A mám tady ty dvě otázky, samozřejmě bych toho do kvízu připravil daleko více, ale teďka pro ukázku tam máte dvě otázky a zase už, jak jsme se ukazovali, zadat jako kvíz naživo a případně jako domácí úkol. Pokud to chci uložit do nějaké ze svých složek, ještě nezapomeňte dát uložit a vložit si to tady do té mé angličtiny 5 případně, abych to tam potom zpětně i dohledal, případně do budoucna. Takže to je tvorba vlastních materiálů pro ty začátečníky. Samozřejmě těch možností tam je pak daleko víc, tvořit celé výukové hodiny, včetně výukových slajdů, ale to si myslím, že není obsahem tohoto videa, takže pro začátek tímto způsobem se dá velice rychle vytvořit kvíz.